Ahoj všichni na mém kanále, vítejte. Je tu pro vás připravený další video, tentokrát na téma, jak rozbaluju jakýsi cosi finelinery, co tady vidím dál, nějaký brašpeny od značky Brunzeel z Holandska, z Nizozemí. A vlastně vůbec nevím, já jsem to celou dobu prostě kupoval, střádal po malých částech, po každý, když jsem vlezl do obchodu TK Maxx a měli něco, tak jsem si to vždycky koupil, protože ta cena byla velmi prostě přijatelná. Vždycky jsem se teda bál, jestli to náhodou už nemám. No a vlastně v dnešním videu to všechno otevřu a vyzkouším na papír, jak to vlastně pracuje, a vy budete u toho, takže jdeme na to. Je to vlastně několik sad. Ta největší sada, která tu je, tak to je tady 24 fineliners z jedné strany. To znamená určitě něco ve stylu gelového pera a brašpen. No, ten jsem teda dost zvědavý, protože ty využívám teď strašně moc v rámci svých markerů Ohuhu a tam, kde je prostě štětečkový hrot, tak z toho jsem úplně nadšený. Takže tady bych jich měl být 24. Tady je 24, ale jenom teda těch linerů. Tohle to mi ukazuje, že je nějaký mini fineliners, takže ty barvy se asi budou opakovat. Tohle by měly být nějaký pastelový highlighters, 4 kusy. Tohle je rozdělený jenom na linery, základní barvy neonový a pastelový, tak uvidíme. A tohle to je teda fineliners a brush pen 2 v 1. Po 6 kusech, jo, Rio de Janeiro edice, Venice edice, Amsterdam, New York, Marrakeš a Tokio. Takže to je všechno, co tu mám. Vezmu si kus papíru a jdeme na to. Začneme tady tímhletím, co mám jenom jednou. To jsou nějaký highlightery. Pastelový. Design je moc pěkný, jako je tady napsané Brunzeel Holland, nic víc, samozřejmě. Design je moc pěkný, jako to jo. Má to takový menší tlustý chisel hrot. Barva neodpovídá, to co vidím je víc světlejší než to, co je na tom fixu. Tady mi to udělalo hned jednu takovou nějakou hromádku. No, tohle bych řekl, že odpovídá barvě. Nějaká růžovka. Tak ta je víc jasná, jasnější než ten samotný fix, bych řekl. Nepřekrývají se, to znamená, že jsou spíš vodový, akvarelový ne, na vodní bázi, protože dělají ty čmouhy. Nádherná barva. Taková fialová, lila, pěkný odstín. Takže si myslím, že to opravdu, tohle to jsou highlightery na to, aby to člověk použil ve škole do sešitu a podobně, něco z nás výraznil. Ale určitě to není do našeho dospěláckého omalovánkového světa, protože to dělá tohle to, co nikdo z nás prostě nechce. Takže a ještě, že od 14 let, jo, no dobře. Takže to máme jedno rozbalený.
teď zkusíme teda to, na co se nejvíc těšíme, to jsou ty brašpeny. To je nějaký Tokio. Tam by se jich vešlo klidně ještě o jednu navíc. Vidíte to? Nebo tam byla? Tohle... Jestli je to bílá, tak jako k čemu? Ten hrad je nádherný. No, bílá, nebo vůbec nic to nedělá. Už je to vyschlý. Tak to vůbec nic. To je nějaká hnědá. Funguje, nevyschla. Drolí se. Takže znova. Velká chyba. Jo, na detaily. Jako liner by se to použít dalo. Ale jako marker, fixa, ne. Lehce. Lehce by se to použít dalo, ale jakmile zajedu víc, tak to žere papír. A tenhle ten papír je trojitě silnej než klasický kancelářský papír. Takže sami vidíte, nádherný design, všechno, marketing, prostě skvělý, jo. Holandská značka, ale kvalita nulová, žádná. To není pro dospělý, který by s tím chtěli dělat takový a takový věci, protože to nejde, to vám zničí obrázek, to rozedřete, tady prostě to je rozedřený, ten papír. Takže docela samozřejmě zklamání, ale zase ne velký, protože jak říkám, nekupoval jsem to najednou, bylo to za malý částky, linery tady fungujou, ty teda nefungujou, ty braše, krásná růžová. Nevím jak se k tomu vyjádřit, protože spíš to nefunguje, než že by to fungovalo. Takže pro vás ostatní, který byste chtěli přímo si od nich koupit prostě markery nebo cokoliv, asi nedoporučuji. Nemám zkušenosti s jejíma pastelkama. Ty nemám a teď vlastně ani nejsem pro pastelky. Protože, jak říkám, hodně se zabývám markerama. No, taková pastelová. Na kytky jak dělaná. Ale jakmile tam sjedu znova, už to žere papír. Což si myslím, ano, úplně to rozedřilo, vidíte? Což si myslím, že dělá voda, alkohol to moc nedělá. Když to projedu jenom jednou, nic se nestane, jo. Ale zajdete víckrát a máte díru a ještě se vám papír rozdrolí. Moc světlý. Takže já to ani nebudu nějak celý kompletně ukazovat a zdržovat. Prostě barvy krásný, design úžasný, ale není to pro nás, pro dospělí, do omalovánek. Už vůbec ne do nějakých drahých omalovánek, protože ten obrázek si můžete jenom zkazit tím, že si prodřete a podobně. Finelinery, o kterých si myslím, že teda ty jdou, ty jsou dobrý. Tady teda jsou v pastelové barvě. Jsou teda nějaký mega slabý. Jo, barvy by šly. Hrot je nádherný. Tak. Úžasně zelený. Jo, ale tak slabý, že nevím, co bych jako s tím udělal. Ještě by jsem se bál, jak dlouho by mi to psalo. De facto člověk naletěl na design, jo. Na to, že to vypadá moc pěkně a cena
Jo, Libra 79, no proč bych to nevzal, i kdyby to nešlo. Ale teď už vím, že kdyby vyšly nový řady, že už to neudělám. Naprosto zbytečný. Tady jsou neonovky. Ne každý nákup se prostě vyvede, no. Hlavně, když je to nákup naslepo. Jo, to už je trošku lepší. Ale já vám třeba ukážu tu zelenou. Jako, to není ani vidět. A tady ten prodřený papír. Hruza děs. No. Tak to je úžasná barva. Konečně. To tě bych mohl psát. Tak to jo, tahle se povedla. Jestli je neonová, to by mě fakt zajímalo. Jestli je klasická, no tak tahle je neonová. Tak ta je teda něco. To se povedlo. No nebudu lhát, že by ne. Ta taky. Tak jako tyhle ty neonový, ty jdou, jo. To bych neřekl, že jsem čistě nespokojený. Jakože teda ten fine liner. Tohle je, to jsou nějaký basic fine linery. Jo. Hodně světlý. To už je dobrý, s tím se dá psát. Takže určitě jo. Tady je to samý, ale v menší, že to ani zkoušet nebudu. Tohle je 24 základních fineliners. Tak ty si jenom ukážeme. Ježiš, vidím jednu nádhernou barvu. A to je tahle. Takže fine line. Já bych jako šel do Stabila. Stabilo má určitě krásný, kvalitní fine linery. Brunzil, tak to jako určitě ne. Ale tahle barva, ta je přesně barva, kterou mám rád. Žlutozelená. Poslední, co si otevřem, to stalo 9 liber. To jsou, co to je? Fine line brush pen. Hezký základní barvy. Tady vyzkouším tady tohleto. Jo. Takže když budu vybarvovat trávu, třeba. Se budu bát toho výsledku, protože ne. Spíš ne. Takže moje osobní recenze je, pokud máte možnost, tak do toho nechoďte, nekupujte, protože krabička nádherná, úžasný design. Ten styl toho produktu krásný, prostě takovej, jo, štětec úplně úžasný. Fineliner, no ještě ten fineliner, ten to jakože funguje, bohužel nevím na co, ale jinak nedoporučuju, protože ten výsledek na tom papíře, to je přesně to, co prostě dospěláci do svých omalovánek nechtějí. A to jsou tyhle ty hrozný čáry, které tam zůstávají. Nebo na to, že se to prodře až na druhou stranu u velmi tlustého papíru. To určitě ne. Takže doufám, že příští recenze už bude daleko lepší, protože mám v plánu udělat spoustu dalších recenzí.
a ty už snad budou o něco lepší, ale tohle to, jak říkám, bylo zakoupeno naslepo. A když jsem vlastně si zakoupil první, tak jsem to hned měl vyzkoušet a hned bych věděl, nekupuj si další. Zbytečně, protože i když ta suma je malá, tak ale nebudeš spokojený, protože to nedělá, co by to dělat mělo. Takže aspoň pro vás, že ne všechno v Anglii je prostě kvalitní, i když je to dokonce z Nizozemí. Video tím pádem končím, recenzi končím. Jdu si dát něco lepšího na spravení nálady, protože mně je prostě strašně líto té chemie, která tu je, toho plastu, když se to nedá využít, jo. Tohle to hodím do recyklovaného papíru a určitě to vyhodí, že to tam nesmí být, no. Protože to ani tady není napsané, jestli to můžu hodit do... A jo, je tady značka. Takže, ale tohle to... Já vůbec nevím. Můžete mi prosím napsat do komentů, kam se správně mají vyhazovat, recyklovat plastové markery, když to je taková nebezpečná chemie, protože tyhle ty určitě jsou toxické, protože na krabičce to není napsané, že non-toxic. Takže kam opravdu s fixama, který vám dosloužili. Děkuju za všechno, děkuju za koment, děkuju za to, že jste se na tohle video podívali, že víte, že ne všechno prostě funguje. A uvidíme se u dalšího videa. Čau, čau.